Yes, it seems so. Jsi debil? Co jako? Já jsi debil. Já o ničem nevím. Kdybyste byl debil, tak tě napadne, že vykrádat auťáky lidem z jednoho toho samého hotelu je kurva dost nápadný, ne? Je jo. No, tohle je pátý útok tenhle měsíc. Ty vole, pátý. Takže on jako někdo přijede. Ty máš jakože plnou garáž, pak jim řekneš, že nemají parkovat. A pak tam pošleš nějaký hovado? Hovado, jo. Vsadím se, že v tom s tebou jede ten hluchý magor. Ale já nevím, o čem mluví. Fakt nevím, já bych ti rád pomohl. Ukaž mi garáž. Cože? No říkám ti, abys mi ukázal garáž. No, to já ti klidně ukážu. No, podívej. Brna. Barba na garáž. Takže ty si myslíš, že přehlídnu, že dneska není 15. září, ale 20. května. Kamaráde, tak tu budeš muset hodně rychle něco vymyslet. Ty vole, no jo. No máš to předtočený. Což mám las. Já vím, promiň. Tak jo, díky. No přitláč. Ty vole, teď mi nic nezbyde. To autorádio prodám tak za litr max a půlku už mi ten hluchej magor sebral, vole. Ale ty víš, jak to teďka u nás chodí. Než je vyslechnu, než vyslechnu tebe. Ty, můžeš u nás klidně strávit 3 týdny a pro tebe ani neuvalím vazbu. Já vím, promiň. To 2 kilo. Když bude klid, tak se stavím pro to rádio.